Je velmi krásné. To zalej tak hluboko, ten papír. No, oni to mají tady samozřejmě už v hlavách zmapovaný za ty generace. Oni si pamatují naprosto přesně, kde třeba sedí, protože každý rok si sedá vlastně víceméně na to samé místo. I když v tom trochu třeba přelétávají při tom zimování, tak ty místa mají přesně už jako znají. A hlavně oni díky tomu, že teda mají tu echolokaci, že vlastně oni nepotřebují vidět, nepotřebují světlo, tak on se tady orientuje naprostou přesností. Helemaal ze zien niets, maar dankzij de signalen weten ze heel precies waar hun plaats is en hij keert terug naar dezelfde plaats. Zo, ja, echolocatie. A my se tady podíváme do komína, který nám tady zůstal jako taková připomínka, jak se ty lomy otevíraly. Tady ten lom nikdy nebyl potom otevřen a dotěžen, takže nám tady zůstala taková díra. Hier is een soort schoorsteen, noemen we dat. Deze steengroeven werd nooit geopend. To je vlastně ta nálevka, která by se otevřela nahoře. Ještě by chybí ještě 20 metrů na povrch zhruba. Dat is de oorspronkelijke trechter. Tohle je 20 metrů zhruba, nebo 22, a k povrchu je ještě taky 20 metrů. Er zijn nog 20 meters naar boven. Oni to tady takhle připravili a pak to opustili, protože začali těžit. 20 meters deze schoorsteen en boven is er nog materiaal of hoogte van 20 meter. Tam by pak vlastně vznikla ta nálevka a padalo by to sem, tady by byl vozík a vozilo by se to. De trechter zou hier ontstaan, het materiaal zou naar beneden vallen op een wagen. A kdy vzniknul